Tak zdarec, dneska pokračujeme zase tady v tom kopečku. To jsou ty věšáky. Počkám, než mi přijede kočí a mezi tím pozazuju tady k takový pas. Tady ten. Pěkně tu nahoru. Ať nestojím. Potom, jak mi to stáhne, tak tu mám vlastně dva stromy na zemi a tři ty věšáky, tak budu mít pět stromů. Než přijede, ještě něco udělám, tak si tu s tím tak pohraju. Tak jo, jdem na to. Ať toho máme dneska co nejvíc. Chtěl jsem dojít pro telefon, ale je na zemi. No, jsou to takové tyčky, tak možná pak natočím něco hrubšího. Co to je? Есть. Мира. Есть. Есть.
Víra. Je. Je. Ještě. Je. Ještě. Je. Pomalý. Ještě. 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 Ještě.
Dneska poslední strom, co jsem natočil. Dosílali si tak dvě nádržky a fičím domů. Tak čaute.